a jdem pohrávat duchy v našem domě, protože v noci po 5. hodině se nám zdálo něco ošklivého, co se vám asi nestalo. No a my teď chceme jít pohrávat duchy, tak pojďte prosím s námi. Já se bojím. Beri si plišáka sebou. Tak jdeme, pojď. Tak jdeme. Kde můžou být duchové? Tam. Tak jdeme. Tak co vidíš, tady nějakýho ducha? Jo, to by asi něco dělalo, to je pravda. Tak jdem dál? Jo. Tak ty pojď. Jdeme za tebou, Izabelko. Co se tady duchové? Tak jdeme dál. Tak kam jdeme dál? Ochrannýho plišáka. Labubáka velkýho. Jo, pejsky. No tak to jo. Tak 101 dalmatínů, tak pojď. Oni vyčmuchají. Tak co teď, uchačko? Nic. Neviděl, ale můžu se tam podívat. Jo, slyším. Dobré, já si sousedím. Myslíš, že ne? Ty, do tebe se možná dostal nějaký duch? Ty jsi nějaká divoká. Ježiši. Ježiši. No jestli jsi takhle hladová, tak ti půjdu ohřát oběd. Ježiši. Tak co ty, youtuberko? Rozluč se s divákama. Tak co, rozlučíš se s divákama? Řekni čus.